Stánlivě prostý případ loupežné vraždy. Máš ty prachy? Musíš mě věřit. Se začíná zamotávat. Kam se podělo těch 62 tisíc, co král nes? Oba jsme nevinni. A podezřelých je víc než dost. Rovných 11, pane Rado. Rada Vacátko a jeho inspektoři. Je to případ komplikovaný a čert nám mobil dlužen. Opět zasahují. Smrt Černého krále. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.